Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Štulík. Pan Jan Štulík je profesorem, nejmladším profesorem oboru, který nevyslovím, ale vy ho vyslovte, prosím, za mě. Spondylochirurgie. Cože? Spondylochirurgie. Páteřní chirurgie. Páteřní chirurgie. A rád bych se pochlubil, zejména vám, Vendulo, že my se s panem Štulíkem známe. My taky. No, ale my jsme se společně fotili. A řekněte, kde? Do L. No, ale s kým jako? Kdo si nás vyžádal? No, asi se jmenovala Karolína Kůrková. Mm. Nás dva. A my jsme se tam s panem doktorem fotili dost nalehko. No, já byl oblečený. Já taky, ale já i blbnu jenom. No, ale tak vy jste nejmladším profesorem toho oboru, jak jste to říkal? Páteřní chirurgie. Ne, to... Spondylochirurgie. Spondylochirurgie. Spondylo, řecky. Spondylochirurgie. To jste mi pomohl, že je to řecky. No, no. A spondylochirurgie taky, protože on je to nový obor docela, ne? A znamená to operace páteře, nebo chirurgie. Tak, chirurgie páteře, z toho to vyplývá. No. Chirurgie páteře. A vy máte dneska už svoje samostatné oddělení, že jo, v Motole? Tak. Kde to teda řídíte? Ano. Vy takhle mě budete jenom odpovídat, ano. Já jsem si myslel, vypadá, že jsme vás zatkli kvůli řidičáku. Já myslel, že se na něco zeptáte, tak já začnu sám. Ne, to já se zeptám, když tak ne, ale... No ne, ale vy jste předtím dělal ortopedii nebo něco takového. Přesně. Já jsem začínal medicínu v 90. Já myslel, že řeknete jenom to přesně. No, já přesně. Budu... přesně. Tak to je. V 90. letech jsem začínal medicínu a tenhle ten obor se začal jak u nás, tak ve světě, v Evropě, velmi dynamicky rozvíjet právě v téhle době. Takže jsem na to koukal z začátku velmi jako nadšeně, na tak jako na novinku. Já jsem původně začínal jako chirurg, ale jenom chvilku, asi 4 měsíce. Tam... Ne, pardon, a pak jste jel na školení někam? Ne, to jenom mě, to bylo ve Vinohradské nemocnici, uh-huh. Na chirurgické klinice a tam mě potkal asistent pana profesora Čecha, to je známý jméno, takový ortopedický, tak jeden z mých učitelů, a říkal, jestli bych nechtěl jít k ním pracovat. Aha. A já jsem říkal, no a co by to představovalo, no že půjdeš teď se mnou a my si tě tamhle převezmeme a je to. Tak si mě převzali a za měsíc jsem tam byl a už od té doby dělám ortopedii a tam jsem se poprvé seznámil s páteřní chirurgií. A tu jsem tam potom přibližně 5-6 let dělal. Dělal. No ale pak byl jsi teda někdy na školení? Nebo ve světě? To ani jinak nejde. Já mám školu, nebo různý medicínské obory mají určitý školy, tak stejně tak naše páteřní chirurgie. Já mám švýcarskou školu pana profesora Magerla, což je jedna z nejvýznamnějších postav. Jo, oni jsou na ty drobnosti, na ty hodinky. Tak, oni dělají hodinky a tyhle ty věci. A páteře. Čili, a taky ještě krom toho, že byl šikovný, taky dokázal, šikovných lidí je spoustu. To no jako já, i to opisem nejsem, může být šikovná a umí věci, ale on dokázal taky něco vymyslet. A přinesl tý páteřní chirurgii nebo obecně chirurgii spoustu nových postupů, který jsme my potom po něm opakovali a snažili jsme se třeba potom taky přijít na něco nového. Řekněte mě, pane profesore, to mě hrozně zajímá. Je opravdu potřeba, abych byl jako manuálně zručný, anebo to je nějaká jiná chirurgická zručnost? Jako takový to šroubovákem, když to netrefím třeba? Já se domnívám, že samozřejmě základní manuální šikovnost je potřeba. Je potřeba, a nerovná se to, že umíte dobře zašroubovat žárovku. To určitě to ne. Ne, je to trošku to jiná šikovnost. Až při tom. A hlavně ta šikovnost je podle mě dána hodně v hlavě, protože spoustu lidí pak, když šroubuje žárovku, tak není příliš nervózních a když se potom podívá na toho pacienta, tak znervózní a to začnou ne, se to klepat. To já jsem i s žárovkou na nervy. Jako. No, ale možná bych byl klidnej v pacientovi. Já se bojím. Jsi říkal, stejně nevím, co tu dělám, no tak... No, tak to tady utáhnu. Takže to takhle. No, ale takže, ale musíte mít jako pevnou ruku, že nemůžete tam sáhnout a říct, ježiš, to byly já teda. Je to dost vhodné.
Je to vhodný. A protože páteř je jako uprostřed těla de facto. No to já o ní vím, no. Ze všema, mnoho z nás o ní ví, no. Tak my se vlastně kolem všech těch orgánů pohybujeme tak, jo, že se jim snažíme vyhnout. Prosím vás, tam je taky mícha od té lidičky, to se jenom řekne a mě trošku bolí v zádech. No. A o míše, že se nesmí, že narušení míchy je hrozná věc a tak dále, tak taky tam šmejdíte okolo? No to děláme každý den. To děláte každý den? Tak. A co vy uděláte s míchou, když jako jste tam u ní? No snažíme se jí vyhnout a snažíme se jí tak to jako je, hýčkat. My hýčka, se jí dotýkat můžeme, tak. My se jí můžeme dotknout, můžeme s ní pracovat, můžeme jí vychýlit, ale musíme vědět asi tak jak. Je to jako struna trošku, jo? No, struna není to tak pevný jako struna. No to ne, ale to vychýlení, že když už šponuje no, pusto Jardovo. No, to... tak už Jarda musí pustit. Tam to neprdnem. Tak, na to máme třeba přístroj speciální, který máme od Kapky naděje. Jestli můžu? To můžete, no. Tak. To je speciální přístroj, který měří průběh nervových vzruchů nervovými strukturami. Čili my víme, kolik tu míchu můžeme ještě vychýlit, abychom ji nepoškodili. Teďko, proč jsem já třeba nešel na chirurgii? Je to, že se tam hrozně brzo vstává, podle mě. Jo, tak to je pravda, že k tomu jsme odsouzeni celý život. No, a nejlepší je... Abych si lehl vedle pacoše na chvíli. A já jsem jednou zkoušel, jsme měli vánoční večírek, my si to hrozně jako držíme s manželkama, jdeme do restaurace. S manželkama máte vících, jo? No, tak všichni kolegové no, s manželkama. Všichni. Já myslel, že jste vzal celou svoji partu manželek. Já jsem monogamní, přísně. No, už po druhý monogamní. No, po druhý monogamní. Postupně. Takže, no. Postupně. Takže jsme šli s manželkama do restaurace, seděli jsme dlouho a druhý den, my chodíme vždycky těsně před Vánocema, 23, 22. A druhý den, že teda půjdeme do práce, uděláme vizitu hezkou, tak říkám, navrhnul jsem v té společnosti, že bychom zítra neměli vizitu v 7, ale až v 8. Až v 8. No tak a oni peska. Se poradili a řekli, šéfe, ne, to je špatně, to neprojedem Prahu, to ne. Jak jste mluvil o té Blance. Jo, pojedeme, tak od 7. Tak jsme myslili, že šli jsme zase v 7. Tak ono je to teda ohromná zodpovědnost taky, ale on ten pokrok šel tak daleko, že vy prý dneska už umíte vyměnit celý obratel. No tak to je jedna z takových specialit našeho oddělení. My se věnujeme jako tím velmi složitým páteřním operacím a tohle, takováhle věc se nedělá pro nějakou drobnou diagnózu nebo nějakou nepříliš závažnou. Pardon, drobná diagnóza je? No, jaký výhřez nebo něco takového. Jo, že přijdu takhle a vy řeknete, to je drobnost. Ale tohle se dělá pro nádory, čili to je velmi riziková záležitost, velmi jako extrémní chirurgie, kdy odstraňujeme celý obratle nejlépe, když to jde, což taky umíme, je odstraňovat takzvaně en bloc, to znamená v jednom kuse, když máte kruh, prostřed probíhá mícha, tak to v jednom kuse nejde, ten kruh se musí někde přerušit. V případě páteře, čili provádíme osteotomie, protože to není pružný kruh, ale pevný, tak musíme ve dvou místech minimálně přerušit ten obratel a pak ho odpojíme. A pak proto, abychom si zkontrolovali, jestli jsme to udělali dobře, tak si to potom zrengenujeme zase spojený jako pucle. To znamená, a když je to jenom ze dvou kousků, tak to jsme spokojení. A když to cvakne, ono. Tak slyšíte, že jste tak, to... Ono to moc necvakne, tam jsou měkký tkáně ještě a to. Ale je to tak, jak říkáte. Jo. Musí to do sebe zapadnout, my to položíme na ten rentgen a smačkneme rentgen a vidíme přesně, že tam je ten obratel, akorát je mimo člověka už. No ale mimo toho pacienta. A samozřejmě, to se chcete zeptat dál, no. Co s tím? Vypadá to, že jsme leta dělali na jednom oddělení. Tak. No. Takže dál, potom musíme ten chybějící obratel něčím nahradit. Na to máme titanový jednak klece, titanový distrakční, kterými vymezíme tu správnou výšku toho obratle a ze zadního přístupu se dáváme různé šrouby, kombinace šroubů, dlah a tak dále, kdy prostě uděláme rekonstrukci celé páteře, dáme tam kostní štěpy tak, aby ty dva, ten obratel nad a ten obratel pod spolu srostly, to znamená, udělá to jeden takový balík, takový jeden blok. No a na druhou stranu, já jsem s úžasem zjistil, že vy kromě toho, že teda vstáváte celý život takhle brzo, protože to patří jaksi k medicíně, dá se říct, tak vy ještě jako hobby máte rybaření, nebo co, kde vstáváte ještě dřív teda? To jo, no, já si totiž, když vstávám těch 5.45 v létě, tak se těším na pondělí, že budu stávat až těch 5.45, protože jinak vstávám třeba ve 4 nebo v 4:30, aby měl ty ryby.
Na ryby, jo? No, na ryby. Já chodím na mušku a tak, na pstruhy. A na co je noc, jste čet někdy nebo slyšel? Jo, to je dobrý. To je dobrý. No, já taky někdy se unavím, tak pak spím. Přes oběd. Třeba v oběd. Přes oběd. Tak jako u nás třeba doma v sobotu a v neděli po obědě. To nemám rád, když u nás někdo zvoní. Protože já spím. Vy spíte. No. Dáte si siestu. Absolutně, ale já mám delší. Nejenom 20 minut jo. Standardních a já mám rád to hodinku a půl. Až takhle? Absolutně. I vy nenasi to. Absolutně se v tomhle a musím říct, že to mi dělá extrémně dobře. A ve špitále si taky můžete jít lehnout? No já mám lůžko na sále. Vy ho máte na sále? Já si lehnu... Že vy řeknete, pardon? A... Ne, ale mezi operacema se mi někdy podaří usnout. Prosím vás, koukal jsem, vaše poslední paní, teda současná, ona je zdravotní sestra, že jo? Je, sálová. No, to je originální, no. My jsme všichni tady, my jsme takový hujerové. Ale ona je z našeho sálu asi teda, nebo tak jste se poznali. Absolutně. S těma pokynama, standardně. Co vy máte. A to je asi dobrý, jsem dával já pokyny dřív, teď už dává ona. Doma. No. Jo, vy jste říkal takový to, jak se to jmenuje, ten peán, nebo jak se to jmenuje? No, peán, chr, něco. A ona říká výplatu. Nožíček, no, já to rovnou posílám, já jsem vůbec tím. Jo, vy nejste tenhle, ten, co by se handrkoval, tady to má všecko. Rovnou všecko a pak vyprosím naspátek něco pro vlastní potřebu. Pro vlastní potřebu, no tak mi žádnou nemáte než tu rybaření. Ne, vůbec. V Motole já jim za 30 korun denně. Za kolik? Za 30. Jste jak poslanec, člověče. No. My tam taky máme nejednoho poslance. Máte tam poslance? Ne. Jako bezpáteřní, to by tam mohlo být hodně politika. To byste tam mohli mít celý politický oddělení. To jo, no. Pro tak... bezpáteřní. No ne, ale tak... To nemáme zatím. No, ale... Na tu rodinu, když takhle spíte, máte čas teda vůbec nějaký? Nebo no, si uděláte vodovolení? Já se snažím, udělat si čas na rodinu. To je moje hobby, rodina. Jo, říkáte to takovým bázlivým hlasem, protože no, paní je tady, že jo? Paní je tady, že jo? No, já se snažím. No. Nebojte se tam podívat. Bojím se. Já viděl, jak máte takový... Jako to, ale nebojte. Tak samozřejmě, když se věnujete naplno té činnosti, co té chirurgii, ať jakýkoliv, tak ta rodina samozřejmě dostává trošku zabrat. Takže je jasný, že nejsem ten táta, co přiběhne domů a začne si hrát divoce s dětma až do té doby, co usnou. To prostě ne. No to takže je, dětem se věnuje manželka velmi intenzivně. Jako... No, o víkendu, když to chci dohnat, tak jdu na to kolo, jdu na ty ryby, pak trošku ještě něco. A pak vždycky večer říkám manželce, že nemám za ten den chvilku času pro sebe. Vy jste asi takový ten puntičkář, ne? No, dost. Že jo? No, jako někdy jsem si až jako nepříjemnej ale... sobě. Jo? Že se až moc jako buzerujete? Já jsem takový jako já mám rád všechno tak jako srovnaný. A všechno, já jako vedu si ovšem jako velmi přesnou dokumentaci třeba o těch rybách. Jo? O těch rybách? Přesně. Kdy zemřela, v kolik hodin? Já mám 20 let dozadu, 25 let dozadu, vím přesně, který den, v kolik hodin jsem co chytil. Já to mám přesně zapsaný, jaký byl vítr, jaký byl, co kde bylo. A nikdy jsem se na to nekouk. No. Mám pro vás smutnou zprávu, pane profesore, ono se na to asi jen tak nekouknete, a nebo když dneska začnete, tak už do konce života to můžete projíždět. Ale vy si děláte dokonce takovýhle záznam a ještě nějaký jiný takový? No ovšem. Ovšem? Celkem o té cyklistice taky třeba. O cyklistice co? Jak jsem jel, kam jsem dojel, jaký jsem měl puls. Jaký jste měl puls? Čili vy jedete a zároveň se vyšetřujete? No, jsem spokojený, když mám dobrý puls. Jo, no tak kdo by nebyl, že jo, ale... A vy si to pak zapíšete? 150. Zapíšu si to, když to je jako v té správné normě, tak jsem čili spokojený. Čili vy máte doma takový rybodeníček, cyklodeníček? Všechno mám, no, na to. Jo, a o paní si taky děláte poznámky nějaký? Ta si dělá o mě poznámky. Jo. Vy si musíte taky vychovat někoho, kdo to bude dělat po vás, nebo no, uvažujete? Na tom intenzivně dělám. Jo. To by měl být někdo z těch lidí, co tam máte, ne? To bych rád. Jo. To bych rád. Takže
tak jak to bývá u lékařů, že pracuje pod váma a pak to převezme? Tak bych rád. Kdyby to tak dopadlo, tak budu rád. My taky. Profesor Jan Štulík.